Psát na mobilu není vždy snadné. Tak proč rovnou neříct, kam chcete jít? Page Street, 1965, San Francisco. Díky hlasovému vyhledávání Google můžete vyslovit jakoukoliv destinaci bez vyťukávání. Ušetří to spoustu času a nervů a najdete tak téměř cokoliv. Mario's Bohemian Cigar Store Cafe, San Francisco. Představte si, jak tohle vypisujete. Řekněme, že se máte setkat s kamarádem a jít na skvělou výstavu o Tutanchamonovi. Ale které muzeum to bylo? Zkusme tohle. Muzeum s výstavou Tutanchamona v San Francisku. Tady to je. Navigace Google využívá nejnovější informace díky cloud technologii a hned vám je ukáže na displeji. Výstava o Tutanchamonově v muzeu de Yanga v Golden Gate Parku.